co zrobić, no co? No co zrobić? No co zrobić? No co zrobić? Hra skončí. To bylo naposledy, co jsi vykopnul proti mě dveře, ty zmrde. Naposledy, přísám bohu. Ukaž bez sluchátek, chat. Chcete ukázat tohle bez sluchátek? Ok, ležit zpátky. Já jsem říkal, že jestli na to vyjde. Já se zhodnutil. No way. No f- Já se můžu jíbat, čiči. První hra, první win, get the fuck. Co? No oni jsou stejně to. Oni jsou všichni rusáci, a oni si budou povídat a budou mě tahat. Proj. Proj. Tak to byl dobrý timing. Ježiš do piči, teď jsem si chtěl akorát udělat prdel, že jsem stopl song, aby hned spadl. Já tam nemůžu stopat ten song. Jak posím... Já ježiš! PIČA! Ok, sorry, sorry, já jsem to musel dostat ven, dobrý. Oh, I can feel a feeling. To neznamená, že ho chci stále dobré vle! Ty píčo, jsem se mám zgrcal. Dobrá, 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 prosím, ať nenapíše unban. A doletím tam. Ok, dobrý, potřebuji na farmy aspoň tak, no 15 kilů, ne, to je moc za CTčka, aspoň 10. 10 za TC, za 10 za TC, za CTčka. 10 za TC. Dobrý, držte píču, prosím, víte za koho hrát. Já zavřu? Kokot, more! Děcko malý, spíčený. Jo, a zase se mi to stalo. Já se prostě jen tak rozběhnu, kámo! Ne, prosím. Ne! Do píči! Pojď se tady better TV někdo. Tam je
radiátu. Oni prostě chytne, když přeskakuju! Na. Kámo, on je prostě chytne, když přes... Full left? Šemi, můžeš přestat spamat? Že držte píču z full left. Chill, to bylo pro content, je vidí. Však jsem za 2 minuty zpátky. Píči, kurva, mrt, kámo! Go! Nie!